Chceš zažít nevídané dobrodružství? Přijď za námi do Dinosaurie. Setkáš se s T-Rexem ve špičkové virtuální hře. V muzeu objevíš opravdové kostry dinosaurů a modely, které jsou jako živé. Poslechneš si fascinující příběh o vyhnutí dinosaurů a mnohem víc. Dinosaurie a muzeum Prague najdeš v Pop Airport. Outletové nakupování a zábava na jednom místě.